Hledáš krmivo, které je fakt kvalitní, splňuje všechny výživové požadavky a zároveň by mohlo pomoct třeba s kožními problémy, průjmy nebo alergiemi, tak přesně tohle řeší granule First Mate. Mají víc různých receptur, takže si můžeš vybrat podle toho, co zrovna tvůj pes potřebuje. Co je super, všechny tyhle receptury obsahují výrazně víc živočišných bílkovin než těch rostlinných. V závislosti na receptu je to klidně i 60 až 98% bílkovin z masa. Navíc First Mate používá vždy jeden zdroj bílkovin a jeden zdroj sacharidů. A to je právě důvod, proč jsou tyhle granule tak dobře stravitelné. Tenhle jednoduchý přístup pomáhá šetřit trávení a hlavně snižuje riziko alergických reakcí. Díky vysokému podílu sušeného masa navíc granule obsahují mnohem víc bílkovin než třeba krmiva s čerstvým masem. Takže menší dávka a přesto víc živin. To znamená i menší spotřebu a ušetříš i něco v peněžence. No, ať už máš doma alergika, aktivního sportáka nebo třeba malý štěně, u First Mate si určitě vyberete.